Pojďme si ukázat, co jsem jedla asi tak před půl rokem, protože jsem objevila, že mám tyhle záběry. Takže k snídani jsem měla tyhle výborné lívance, na které máte recept na profilu, pak jsem měla ke svačině ještě další lívance společně s tvarohem. Oběd radši nekomentujte, protože to byly všechny jaké možné zbytky, takže těstoviny, vajíčko, zelenina, kotyč a tak podobně. Ke svačině můj oblíbený cake hezky s arašítkem a tak podobně. No a k večeři jsem si pak dala housku, další hromadu zeleniny, ani nevím, co tam všechno je, kotyč a nakonec jsem si dala ještě nanuka.